prosluněný obývací pokoj, dvě koupelny a zahrada s pergolou. Dobrý den, jmenuji se Jan Hejrovský a představuji vám moderní dům v Nehvězdech u Prahy, kde si splníte svůj sen o moderním rodinném bydlení se zahradou. Mladé rodiny bydlení v Nehvězdech prostě milují. Na ulicích je klid a bezpečno a na zahrádku u svého domu můžete bez obav vypustit svou drobotinu. Vaše rodina tu bude mít prostor díky promyšlené dispozici 4+1 a užitné ploše 96 metrů čtverečních. Centrem domu je otevřený obývací pokoj s kuchyní. Kuchyňská linka je dost velká, aby tu vařili velcí i malí šéfkuchaři. Okny celý den vchází jižní sluníčko, které prosvětlí společné chvíle u vaření nebo u oběda. Z obýváku vstoupíte rovnou na zahradu a tady je teprve prostor na dovádění. Vejde se sem bazén i trampolína nebo pískoviště. Zatímco dole jsou všichni pohromadě, na patře má každý svůj klid a prostor. Můžete si tu zařídit tři ložnice, nebo jednu z nich využijete jako pracovnu. V koupelně si vychutnáte pohodlí rohové vany. A když si dáte bublinky, klidně relaxujte. Ostatní se osprchují v koupelně o patro níž. S koupelnou jsou sladěné i úložné prostory. U domu zaparkujete dvě auta a v klidné ulici se budete potkávat jen se sousedy. Zajímá vás víc? Navštivte stránky www.nehvizdyprorodinu.cz. Najdete zde další fotky, půdorysy i video s detailními informacemi o domě. Prostudovat si můžete podrobnou technickou inspekci domu a navíc vám ukážeme jeho nejbližší okolí i nejoblíbenější místa v Nehvězdech. Děkuji vám, že jste se mnou navštívili tento moderní dům v Nehvězdech u Prahy. Pokud oceňujete prosluněný obývák, dvě koupelny a bezpečnou zahradu pro děti, kontaktujte mne pro další dotazy či domluvení prohlídky. Těším se na vás, Jan Hejrovský a www.nehvizdyprorodinu.cz. Thank you.